obecně single track je úzká stezka, která vede přírodním povrchem, kde se často nacházejí vlastně jak přírodní, tak umělé překážky. Tak zrovna teď se nacházíme na rychlebských stezkách v lokalitě, kde vlastně jako by v jednom z prvních míst České republice se začaly budovat a hlavně spojovat tyhle ty single tracky. Single tracku, když najedu, tak mám vlastně možnost získat koncentrovanou zábavu na opravdu krátkém úseku, kde se vyskytují prvky, jako jsou skoky, lávky, přejezdy přes postavené umělé mostky, projíždím klopené zatáčky, kořeny. Při prudkém sjezdu single tracku hodně těžištěm zasedlo, opatrně koriguješ rychlost. Do klopené zatáčky nebrzdíš. Rychlebské stezky mají různé druhy obtížnosti a jsou perfektně značený. Na nic nečekej a vyraz na single track. Určitě člověk nemusí být jenom profesionál, aby si mohl troufnout do nějakého single tracku.